pevný bod. Pevný bod? Vy si myslíte, že jsem opilý? Pane, já nejsem opilý. Já přece ležím pevně. Viděla jste, jak rovně jsem padnul? Jako strom, jako hrdina. Předváděl jsem člověka. Jaká podívaná. Kdepak, já nejsem opilý, já ne, ale všecko ostatní je opilé. Všecko se točí dokola, pořád dokolečka. Mám nový, co to znamená, toulat se po světě bez jména, slyšet jen, hej ty tam člověče, ztrať se, než to mě, ten oblečke. V kostele mě kdysi počtili, chovat se způsob mě učili, v žilách mi koluje lidská krev, přesto mě provází zášť a hněv, přinesu, podržím se, beru, lopatu, hrábě i sekeru, pokusím kopřivy za plotem, spokojen jsem se svým životem, navzdory, že i mě stvořil Bůh, netvrdím, že jsem jenom vzduch, neříkám, že nikdy neřeším, teď to snad pánové neřeším. Teď chci mít srdce do kořán a vidět všechno ze všech stran, srdce mít rajsky bez jedu, v jediné skromném pohledu. Mám nový, co to znamená, toulat se po světě bez jména, slyšet jen, hej ty tam člověče, ztrať se, než slunce je obleče, navzdory, že i mě stvořil Bůh, pro mnohé jsem já jenom vzduch, netvrdím, že nikdy neřeším, teď to snad pánové neřeším. Matolec duhový, barvoměnka modroleskla, nádherné kusy, už mi neunikneš. Samička prchá, dráždí, voní, on klesá na zem, přichází nový, silnější, statnější. Samička prchá, láká, voní, milenec za ní, kafetem. To je řád přírody,
věční souboj hlas. Pozor, tiše. A co s nimi děláte, když je chytíte? Motýl, buď pozorně usmrcen. Napichnout na špendlík a napnout papírovými proužky. Proč to všechno? Z lásky k přírodě. Člověče, vy nemáte lásku k přírodě. Mě už neutečete. Ještě že zástupci lidské rasy nemyslí pořád jen na zlé časy, a tak se dovedou ovládnout v pravý čas. Jenomže i oni mají šanci denně dát naplno přednost žvánci a vůbec nevnímat, co je veliké? Zrodit se, žít. Kvůli tebe se nepustím.